Dneska si nebudeme dělat legraci ze Slovenska, ale radši si najdeme něco legračního u nás. Tohle jsou Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 16.5. a vzhledem k událostem posledních dnů si dnes dáme takový milý odpočinkový rychlý přehled zpráv. Táta v peří, samec Nandu, pampového v zoo Ostrava vzorně pečuje o mláďata. Paráda! Ostravský Nandu získává titul Otec roku za svou příkladnou péči o 10 roztomilých mláďátek. Mimo to je to poprvé, kdy titulek Táta v peří v Ostravě nevěstí mnohogenerační tragédii a zánik už tak zdevastované rodiny. Většina deváťáků už má jisté místo ve škole, 3/4 podle hlavní priority. No vidíte! I o lidská mláďata je v Česku hezky postaráno, jestli my si tady náhodou nežijeme v úplné bavlnce. Děti budou studovat, malí Nandové jsou opečováváni svým pikootcem a dokonce i dětská Agáty Hanichové mají soudně zajištěnou kvalitní budoucnost s dostatkem financí. Proč okolo takového úspěchu neudělá Fialova vláda informační kampaň? Učí seniory ověřovat dezinformace. Baví je to, je to jako luštění křížovek, říká. Ano, i o důchodce je hezky postaráno a za chvíli z nich budou úderné jednotky kritického myšlení, kterým neunikne jediný článek od kremelských botů. A nebo třeba aspoň zůstanou u těch křížovek a nepůjdou střílet na politiky. Tak máme hezký jarní den, ale nějak vám nevím, z čeho si dneska dělat legraci. Co třeba Slovensko? To vždycky funguje. Mám tady seznam mých oblíbených vtipů o Slovensku. Robert Fico bojuje o život v nemocnici v Banské Bystrici. Střelec premiéra zranil dnes odpoledne. Atentát se stal v Handlové před kulturním domem, kde zasedala slovenská vláda. Tak s Bohem, humore! Teď není pravá chvíle, pryč za satirou, teď je chvíle na podporu. Teď se podívejte, jak se v tak těžké chvíli Slováci semkli jako jeden muž. Čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy liberálne médiá, politická opozícia, akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili. Šíbenice ste mu stavali. Tá zlosť a ten hnev a tá nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti. Progresívcov, celej opozície, liberálnych médií. No, možná se to bude ešte hodit. Jak jsem správně pochopil slova veleváženého pana Blahy, což je místopředseda Smeru i Slovenské národní rady, tedy vážený člověk, tak atentát na Roberta Fica spáchala liberální média a opozice. Je to tak? Ve studiu je s námi Matěj Rychlý, tak Matěj, povídej podrobnosti, informace, které máme, kdo střílel, co víme o útočníkovi. Dobrý večer, tak už máme základní informace. Měl by se jmenovat Juraj C. Jeho tvář vidíte za mnou na obrazovce. Je mu 71 let, má být spisovatelem a básníkem. Básník? Aha. No a pak, že trocha poezie ještě nikoho nezabila, že jo? Ale chápu. Básník, to si hned člověk spojí s městskými liberály, kavárenskými povaliči a vůbec s těmi odpornými stvořeními, které pan Blaha tak hezky obvinil. No, jenže ten 71-letý důchodce má trošku pestřejší příběh. Podle serveru Aktuality.sk měl dřív pracovat u bezpečnostní agentury. Takže to byl sekuriták ze Sámošky. Jestli psal do toho nějaký básničky, tak to mělo nejspíš podobu. Celý den tu stojím a jen tak blbě čumím. To už tou kavárnou úplně nesmrdí, že jo? Ani další části jeho životopisu nejsou úplně jako z přihlášky do bojových milicí Havel-Jugendu. Slovenského atentátníka, básníka Cintulu vedla STB od roku 1981 jako prověřovanou osobu s krycím jménem Duro. Aha, to v tuhle chvíli ještě asi nic neznamená. Jednak ani nevíme, jestli práskal a i kdyby jo, práskači STB nebyli asi cvičeni ke střelbě spalných zbraní. Jen bychom tady už dávno měli známý hit Máši zvu Nartu a 3 průstřely hrudi. Je to moc? No. Ale i další informace o atentátníkovi je víc než zajímavá. Atentátníka spojí s proruskou polovojenskou skupinou. Takže jeden fanda Ruska střílel na druhého fanouška Ruska.
To se tam nějak děje celkem běžně. Rusové střílejí vlastní vojáky, kteří neuposlechnou rozkazy, uvedl Kryby. Dobře, to bylo možná moc, co? Nicméně chci tím říct, že ten atentátník fakt nevypadá na přívržence proevropské slovenské opozice. Ale třeba prostě opozice tak moc přikládala pod ohničkem nenávisti, že to tohohle nebohého proruského estébáka donutilo vzít do ruky zbraň, jak říkal pan Blaha. Přičemž on sám zřejmě ví, o čem mluví. Nemůžem povedať pravdu o prezidentke Čaputovej. Poprosím vás, povedzte to za mňa. Je to americká! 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 Ale teď jsem už fakt nasranej, protože tady už pár minut dělám to, co mi přijde na celé té věci nejodpornější a o co přesně Blahovi zjevně jde. Ta snaha přiřadit střelce do jednoho nebo druhého tábora politicky rozvrácené společnosti. Ten pán byl zcela jasně politickým přívržencem směru je v pohodě střílet na lidi, který nemám rád. Což je směr uvažování, ke kterému by se ideálně neměl řadit vůbec nikdo normální a vlastně ani nenormální. Nicméně zdá se, že se to někteří snaží využít k vlastnímu politickému prospěchu. Jste spokojný? Jste? Presano se v této etape začíná politická vojna. A já verím, že to s Robertom Ficom zvládneme. Ale budou tu změny. Změny k médiám. Matovič a další ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Nejaký sprostý Kolár nebude mať pol roka ochranku. A skončilo to obdobie. A verím, že to pochopia mnohí aj priatelia v koalícii. Drzosti. Tohle by si zasloužil Mussoliniho odznáček a zařadit do učebnic, jak něco tak hrozného využít k umlčení opozice a svobodných médií. Je to fakt strašný a můžeme jen držet Slovensku palce, aby tohle zemětřesení ustálo. Což teda nevypadá úplně nadějně. Ještě včera večer někdo líknul video z policejního výslechu atentátníka a působí jako odněkač z Dagestánu. Nesouhlasím s politikou vlády. A proto jste se před měsícem rozhodl o čem? Sú likvidované mass media. Prečo RTVS je napadaná? Prečo sú ľudia mazať je? Prečo vyhodení z funkcie? Jak mohlo policii uniknout něco takového? Tohle prostě není normální. A pozor, normální nejsou ani někteří lidé u nás, kteří se k tomu vyjadřují. Jsou tu takové roztomilejší reakce. Premiéra Fica postřelili. Mě to slovo postřelili zásadně pobuzuje. Postřelit se dá někoho omylem na honu. Ano, to je rozhodně ten hlavní problém. Všichni si pojďme dát rychlokurs bohemistiky a volme správná slovíčka, protože to Fica nejrychleji postaví na nohy. Ale jsou tu i horší reakce. Odsuzuji útok na slovenského premiéra, takto se v politice nebojuje. Žaluji všechny, kteří proti němu vedli a vedou štvavou kampaň. A to i ty z ČR. Tady vidíte, k čemu mohou vést prohlášení, že by někdo potřeboval zažít válku. Třešně by měly viset a podobné zrůdnosti, kterým navíc tleskají ti, kteří si hrají na hodnotové a demokratické politiky. Premiérovi Ficovi, jeho rodině i celému Slovensku přeji mnoho sil. Kateřina Konečná. Kačenko, ty si zase pila savo, viď. Ne, že bych nesouhlasil s tím, že političní oponenti se nemají vraždit, já jenom, že... Sice jsme v Česku měli jeden atentát kuličkovou pistolí a teroristický útok provedený tak, že důchodce pokácel strom, ale takový kurvy, jako byli naši komunisti, jen tak někde nemají. No nic, nezbývá než popřát Ficovi uzdravení a Slovensku asi to samé. A je tady komentárium, ale v subrub se dnes podíváme, jak se dá snadno ztratit ruka v Německu. A teďko pojďme na vaše komentáře. A Lorku spíše, hej, jaký změny, pokud nezakládáte hnutí, tak žádný změny nechci. Už teď je vše na průjem. Chci ULS jako naději, že je furt se na co těšit. Ano, budou tady trošku změny, ale bude to dobrý. Nebojte se. Šimanský píše, nechci Luďka přirovnávat k Jolendě, ale prezident Okamura, tomu říkám předpověď. Ano, dejte na mě. Dojde na má slova, jako na slova Jolandy. Budete hodně někde. Alena Pumprová píše, ostatní prominentní Čermáky, ani nevím, proč jsem ze začátku slyšela úplně jiné slovo. Ty jedna. Freudovský přeslech, viď? Ty jedna. Martin Fiat Seznam píše, i hned bych se přidal do hnutí papež proti cyklistům. Cyklisti jsou zlo. Moje řeč. Cyklisti jsou zlo. A
Spock píše, takže volně dostupný hlavní díl každý všední den na YouTube kanále Ule se přestane být realitou. Chápu to dobře, vysvětlete mi to. Ne, volné díly budou stále na YouTube a Seznamu, to bude platit, ale zbytek budeme muset maličko přeskládat. Nicméně už brzy během týdne a 14 dnů vám řekneme podrobnosti. A to je všechno. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor, stále nás můžete odbírat, sdílet, lajkovat, přeplatit si nás na Hero Hero a dávejte na sebe pozor.